Teď natočíme ten výstřih. A nevím, Marku, jak se ti to podaří, protože ho máš úplně kumovýho, kurva. Neboj. Co neboj? Jak neboj? Když jsi věděl, že sem přijdeš, tak jsi to neměl honit. A neměl jsi brát žádný kšeft. Teď je to na hovno. Jestli si ho do 10 vteřin nepostavíš, tak můžete jít do prdele. Oba dva. Čekám. Kurva, 10 vteřin. Čekám. A všichni se ho postavte. Kurva, čekám. Počkej ještě chvilinku, prosím tě. Už to bude asi nějaký nervóz dneska. 10 vteřin, na to máte, čekám. Kurva, čekám! Počkej, už to bude hned. Co dělej? Honit, honit! Marku, čekám. No máš gumový pořád, čekám. No jeď, jeď. Sakra, dělej! Pánové, co je? Vy jste byli už někde jinde mezi tím? Vy jste ti čuráci. Vy jste si je zapomněli, co? Mazíte si pro ně. Marku, 10 vteřin. Uplynulo. A hovno. Ty si to budeš muset sestříhat s jiným čurákem. Cože? Co kurva? Ty starýho filmaře nebudeš... Nebudeš učit, kamaráde. Je ti to jasný, kurva? Budeme točit tu šukačku, jasný.